Jsem myslel, že jo. No počkej, ale teď už děláš nějakou tu studii
psychologii, nebo co to studuješ, to je hrozný. Teď už mě rozebíráš, jo. Trošku. Je sladký. Víš, co se hrá? Hele, já ti dám takový tajný úkol, jo? Budeš mi to všechno fotit. Počkej, jako selfie, když se líbáme. No třeba mě zajímají ty intimní kontakty, takový ty, víš? Jseš uchyl. Někdo tomu říká úchylka, někdo tomu říká věda. A co bys... za to? Pomůžu ti... Pomůžu ti s matikou, co za to? To je jasný, tak to víc. Jami. A 200 měsíčně. Myslíš, že kradu? Ne, jsi jenom můj milovaný bráško. Dobře, fyzika. Ale nic víc. Matika, chemie, fyzika plus 200, plácneme si? No jo. Možná ty fotky ještě někde prodám. OK. Ale ať to není rozmazaný. Jde si koupit nějakou kosmetiku zatím. Otázku, kdo byl první prezident Spojených států amerických?
prosím. Čitajte si to ještě mnoho, pěte i kávu. Tak si jíte, ty hvízdou nosu. Ale to dejte mě, aby se otrávilo. To byl ten Američan. No, tady mi Praha říkám. Nějakou lehčí otázku, pane učiteli. Kdo je současný prezident Spojených států amerických? To ten Barák, ne? Právě na ty fotce, ne? Jo, máte za sebou, pane učiteli. A pod tím je napsáno, kdo to je? Já jsem se pak dám rejle. Barák Obama, prosím. Vy jste tak inteligentní. Že jo, já jsem předsedkyně školního parlamentu. Ano, to je skvělé. Dobrý vy. Hele, už se dá dejchat. Sejte žáci, sejte. Dobrý den. Dobrý den, pane řediteli. Dobrý den, pane řediteli. Přišel jsem jenom na skok, pane kolega, poprosím vás. Pak pohodně se tam zastavte ve zborovně. Musíme něco projednat. Já tuším. Vy větejte si dobře. Pane učitele, mě už se chtěl vyvolat. A víte, že já jsem ráda, když mě to vyvolal. Tak prosím. Ale vám už jsem to říkala, že odjeli na pláž a vy jste s tím nic nedělal. Aha. Ale jeho to nezajímá, ne? Jeho zajímá nějaký pánové, co se ti dáme v tom domě. Jo, ale vás vůbec nezajímá náš skutečný život, pane učiteli. Děvčata, já mám pro vás úkol. Jo, tak jo, nějaký vědecký projekt, nebo tak něco, a dostanu za tě jedničku. Ano, když si do týdne najdete chlapce, tak budete mít jedničku. Ano, utíkejte. A pane učiteli, co když se stane, že to nezvládneme? Tak budete mít trojku. Na pane učiteli, já budu trojka, já jsem se to snědíš kromného parlamentu. Ano, tak utíkejte, šup, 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 rychle vemte kamarádku a běžte. Tak to mě máma sežne. Nebojte se, Lenny. Tak pojď, my jsme co vymyslet. Ale mi máma říkala, že se mám líp učit, abych neučil. Já jsem jí nevěřil. Ženy! Bože. Dobrý den, pane kolego, posaďte se a přijď mě. No. No. Se sám nevadí, já to vžouknu na chvíli. Pořádku, já jsem zvyklý. Kávu? Nechcete jít blíž? No. Tak na vás už nevidím, samozřejmě. Já kávu nerád, já se po kávě trošku nadímám. Jo, pravda. No, asi nebudeme chodit kolem horké kaše. Víte, proč jsem si vás sem zavolal, pane Johnsone? Tak tu no. Já postavím tady ještě. No, víte, prostě, donáší se mi stížnosti od žáků, od ostatních kolegů, ba dokonce i od rodičů našich studentů. No, bohužel samozřejmě, jak asi tušíte, já vím, ty stížnosti se týkají vašeho... Vedení mých hodin, já tomu rozumím. No, na to by ani tak problém nebyl, spíš se jedná, řekněme, o váš tělesný handicap. Vygooglil jsem si tady takzvaný meteorismus, nebo co to máte. Nedá se dá zadržet, pane kolego, to na chvíli nemám. Ale nevím, jestli to nám řešíte s svým doktorkou či doktorem. Já doktory bohužel už nemám. Vám tu věc komplikuje. No, pane kolego, přijdu rovnou k věci. Naše škola je samozřejmě závislá na grantech a na příspěvcích od některých, řekněme, velmi důležitých rodičů.
kteří sem naše žáky posílají. A já si nemohu dovolit diskreditovat jméno naší školy. Bohužel takovýmto přístupem, aby se nás tam stříkalo, nedej bože, že jsme nějaký, nebudu teda rozebírat. Takže pane kolego, je to důležité, to co bych vám chtěl říct. Kdy mám odejít? Ale prosím vás, aktuálně nemám za vás náskok, ale potřebuji, nebo bych byl rád, kdybyste s tím začal něco dělat, protože pokud se do konce našeho školního roku, to je za měsíc a půl, s tímto problémem hold nevypořádáte, budu muset přes letu najít jiného učitele. Doufám, že to chápete. Bohužel i já jsem tlačen ze zhora. No, to je ode mě všechno. Rezime máte, takže prosím. Čas letí, no. Nechte otevřeno, děkuji. Ve skupině 15-letých až 18-letých teenagerů existují alfa samice a takzvané gamma samice. Ty nikdo nechce. Beta samice. Takovou alfa samicí je třeba testovací vzorek 1. Zegra! No. Máš nějaký ty fotky? Tak by se mi tam zrovna jedna hodila. Tady se ho díváme takhle na pusu. Počkej. Tady ho líbám. Fuj. Já myslím, že je to koleno. A tady... To je loket. No. Jasně. A prosím tě, co tady ty dvě příšery? To je, jo? No tady ty dvě, ne? Co tam dělaj? To oni nás normálně očumovali. No, tak jedna je taková, že nevidíš kam kouká. To druhá, ty přes Ofiru na ně věděl obliče. Jsou spolužačky, jsou pěkný pipiny. Takže beta samice. Cože? No, nic. Tak mi řekni, kolik jsi měla... To říct. No, kolikrát pro tebe John zajel? Proč? Já studuju frekvenci, víš, to je důležitý. Věděl, jak jako často... Se jezdíme koupat. Nebo co? Přesně. Jak často se jezdíte koupat? Tak... Já třeba třikrát denně. Ale jezdím sám. Jestli mě rozumíš. Takže pětkrát ty mi říkáš. To je slušný. Dvakrát. Už to roubí. No, to vychází. To vychází. Ale nic, to slyšíme, to je taková aplikačka. Dobře. A co myslíš, že... Dvě stovky. Jo, jasně, nebo dvě stovky. Já ti to pošlu, Pepela, takže už to máš na uště. Prosím tě, jenom... Máš paper, ne? A máš. A jo, to nevíš. Prosím tě, jo. Co těm, jako holkám, když se na ně podíváš, co jim jako chybí? Tady jsou příšerný ty jebáky. Ty musí dát rozhodně pryč. Jasně. To šilhání by měla spravit nějakýma hodně slušnýma brejlema. Dneska se nosí ty retro, tak ty by možná i šly.
ta ofina je absolutně ohavná, takže tu bych dala úplně pryč. No. A ta druhá? No, nevím, jestli by jí to... No, dobře. Asi namalovat obličeje zdám, že? No nevím. Když ona je i taková jako trošku rozkydlá. No tak možná nějaký stahovací prádlo a... Má dobrý kozy, no. A knírek dát pryč. Máš pravdu, to jsem si nevšel. Mám knírek rád. No, tak pojďme si zaexperimentovat. Díky se, já. Díky. Yeah.
Řekni mi něco? Něco. Řekni mi něco? Dobrý Ořišek. Matiško, řekni mi něco? Řekni mi něco? Něco. OK. Něco řeknu. Povídej. Že jste to milej. Jenom se usmívej, drahá. Cítíš, jak mi buší srdce? Jo, cítím to velice moc.
nemůžeš, jak mi, no radši ještě ne. Když jsem tě udělal poprvý, počkej, jsi tam hůru, jsi slyšeli? Když jsem tě viděl poprvý, říkal jsem si, že jsi fakt zvláštní. Ale zároveň jakoby krásně zvláštní. Děkuju. O, myslím, že bysme neměli nic čekat. Cítím, jak povolou sedačky. Oho, pojď na to. Počkej, jako fakt jsi to myslela?
Utíkej domů. To si já vidím, to bylo něco. Vypadal jsem jí na naše místo. Sklopím sračky jako vždycky, jo. Počkej, jak jako sklopím sračky jako vždycky. Randa ne, jsi říkala, jak to zajímá. Počkej, co bylo? Klasika nějaký. Tak jak už jsi říkala, jaký budání teď. No, ale to je moc hezký. Počkej, co to je pleč? A proč? Však se mě to týká, ne? Počkej, co je? To jako bylo něco víc, než jsme si my dva domluvili. No to já nevím, co byste si jako domluvili, ale... Tak jako... Bylo to až tam? Milku. Moderních technologií. Dobrej, pančelej. Dobrej. Já už musím chodit jenom venku, to víš. Já se vznáším, já si létám. Na oblacích něhy. To vás to tady přešlo. Mirku, co ty tady sám takhle teď? Aj ty. Kelly. Ty žensky jsou strašně divný. Hlavně ty americký, viď? Člověk si je spíš jinou, no teda... prostě něco po mně chtěla a pak zase chtěla něče jiného. Vím, o čem mluvíš. Nebyl jsem vždy nemocný. No a jak se vám to stalo? Jo, jsem na to nejist. Já si tam mám více, ale to je hodně. Božíte. Pozor na to. Kouřím, kouříval jsem. Dejte, asi dejte. Agoň. Počkejte, já zapálím, můžete to dlouho nedělat. No. Já nevím, co s tím. Co říkáte? Jsem začal být nemocný ve 20, když jsem přestal kouřit. Takže jsou cigáry nezdraví, co? No, no, ale o tobě. Máš nějakou z nich rád, nebo to je všechno jen tak jakože... Asi, jo, nevím. Tak jdi za tou. Kterou máš rád, ne? No. Půjdete na vysokou brzo. O, to jsem plakat u táty, v obludilně. Pořád si větím sporták. Mirku. No. Chováš se sice jako hovado, ale dobej nejsi. A vy to říkáte. S tebou to mlátí, jak se mnou. Mirku, uč se. Poslouchej hlas. Ty jsi říká, ty jsi nechce. Vypadá to jako frajer. A neprojdi to už tohle. Ne, ježiš, to bude dobrý, budeš mi stokrát lepší kluky než je Flo. A myslíš, že to bude platit? A jo. Jakože nám to trošku nedá. Nedá, teď mu prostě bude muset stačit, že jsi s někým spala, ne? A ty jde, to totiž bylo úplně nemožný. No, viděla jsem to jenom ve filmu. Úplně.
To je prostě úspěch, ne? Ale jak to jako dokáže? No, tak jsme důvěryhodný osoby snad, ne? Nám bude věřit? Ano. Ale hajzo, tyjo, jsem fakt myslela, že to myslí upřímně. Já taky, ale prostě, ale víš, co je dobrý? Co? Kelly ho nechala. Fakt? Jo. Aha. Hele, když už jsme u Kelly, já ti musím taky něco říct. A co? Já jsem včera nebyla doma v noci. Ty prastačko, a co jsi jako dělala? No, my jsme pozorovali světlušky. Jo, tak jako my. Jako fakt! Jo! No, jenom chvíli na tempo. Nikdy nedopíšu. Kelly! Co je? Hoda. Ahoj. Ahoj. Posad se tady. Na postel. Ty jsi kdo? Jsi brácha. Kelly. Ahoj, brácha Kelly. Nechvěli. Mám tu vlastně dobrý vzorek. Prosím tě, chtěl jsem se tě na něco zeptat. Tak jo. Já to na tebe takhle otočím. Jestli jako poznáváš... Co to je? To je... Já jí říkám Alfa Samice 1, jo? Hej, Kelly, hej. Je to Kelly, no? Jo, jo. A to jsem já? Ne. Jo. Ne. Máš tetování ve tvaru hada? Ne. A tady škorpion? To je jaký divný, to je vězera, tak to bude. Ty vole? Tak. Určitě, jestli máš. Kde to fotky? Červený Ferrari, tak to si byl určitě. Nemám černý Chevy. Ne, jako... Počkej, můžu tě nahrát? Tak jo. Jak se cítíš? Maty, no ale v pohodě. Rozumím, nepřipouští si to. Co to za fotky? To jsou jako nějaký... Co to za fotky, skvělý? Já bych ti to řekl. Milý chlapče. To je Kelly deníček. Dostala ode mě takový úkol, víš? Každou návštěvu u jezera, že mi máme fotit. No ale jsi jako... No ale ty vole... Počkej, to je další adresář, to neodcháze nikam. Jsi že Kelly jenom moje? Tohle byl Ketan. Jsi začal červen? Co je to? Kde je Kelly? Ty vole, to je vrátně co jdu podvádět. Já blbec. A já blbec. Já tomu říkám hledání. Někdo tomu říká podvádění. Tak řekni, ať už mě nikdy nehledá. Vyřídím. Thank you.
nemáš. Víš, Adriano? No. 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 No, no. No. No, já jsem přišel. Jo. Jako za mnou? No. No. Jako fakt? Přišel jsem se tě omluvit. Za tamto, víš. Jako za tamto? No. Nebo za to? No, jak jsme spolu byli. Za městem. Nebo za to ne, to bylo hezký. Spíš je. Za to, co bylo potom. To s Kelly a se mnou a jsem blbec. No jo, bylo to hnusný. Ale takže už spolu nejste? No, jsem prostě zjistil nějaký věci, ale to je jedno, už spolu prostě s Kelly nejsme. Je to... Je. Aha. No a když nějak by bylo líto tě, no. Jako z lítosti? Ne, ne, to jsem nechtěl nic, ale prostě nějak jsem přemýšlel a chtěl bych se ti omluvit za to, co jsem udělal. Protože jsem vlastně zjistil, že jsi moc fajn a mně se to líbilo. Jo? A jak jsi to zjistil? Cítilo jsem srdci. Cítí to se srdci. Moc bystrej nejsem, ale pár věcí vím. A když je to opravdu ví, tak jdeš jenom stranou. Mě zase taky tak duší srdce jako předtím. Mě taky. Teda srdce. No. Kabare. Navršil se nám konec školního roku a vy, jakožto maturitní ročník, vzpomínejte na školu v dobrém i ve zlém. Já díky bohu zde zůstávám. A proto přistupme k té, kde jste všichni, prosím všechny účastníky dnešního plesu, přistupme k té nejdůležitější a té nejsvatější americké tradici, a to je vyhlášení krále a královny plesu. Králem plesu se stává náš návštěvník a věřme tomu, že pro náš americký stát i platný občan Mirek. A královnou plesu. Je to dívka, do které bych to možná řekl, možná neřekl. Je to naše Adriana! Když přišli na vysokou školu, tak se všichni po měsíci rozešli. A já jsem dokončil vývoj svojí mobilní aplikace. Ať si alfa nebo beta, důležitý je vědět, kdy přijede ti teta. Učitel, který má určitý problém.
nás čeká divadelní přehlídka v Novém Strašecí. Je to kdesi u Rakovníka. Tak snad se tam trefíme. Ale zde v Progresu se sejdeme 23.